svoboda, najdeme tam nechtěný podvěd. Jo, ten tam přijde, já si umáhne, potom se běhne do schody zpět. Sexuálně afinovat to není nuzej, a když ten to sexu nebudu. Afinuje s mejlou, afinuje s mejlou, afinuje s mejlou, afinuje s mejlou. Abstinence je těžká věc, moc zapitá s tebou hned od rána do noci, jako modrý opice. Afinuje s mejlou, afinuje s mejlou, afinuje s mejlou. Cigarettes,